Vážení přátelé, vysílání by mělo začít s panem doktorem Davidem. Pane doktore, dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Nebudeme chodit moc dlouho kolem, protože jsme se zdrželi teďka. V první řadě by nás zajímalo a naše posluchače, jak to vlastně je s tím eurozatykačem. Říkalo se, že i když ten člověk náš nebude muset být ani v zahraničí a něco tady napíše, co se nebude třeba v Německu líbit, takže oni si ho stáhnou do Německa a tam ho odsoudějí. Je to vůbec, jak to vůbec je? Musíme to schválit parlamentem, nebo jak tenhle ten eurozatykač vůbec bude fungovat? Mohl by se nám to vysvětlit? No já se o to pokusím. Já bych na úvod jako řekl, proč teda mám problémy s tím připojením. A ten důvod je ten, že když se připoju na dálku do Bruselu, tak se připoju buď to do výboru, nebo na plénum a všude se používají jiný způsoby připojení. Takže fungují ty či ony reproduktory nebo mikrofony, takže pan asistent mi to vždycky nějak předělá, pak mi to zase nefunguje na Skypeu. No. Aha. Takže já se povím, že to bylo takhle rozhozený. Zaplať pánu, že už to funguje. Tak, dobrý. Ano, takže pokud se jedná o ten evropský zatykáč, tak to je záměr, aby pokud je nějaký čin trestný v jedné zemi, ano, a v jiné zemi se toho někdo dopustí, tak může být vydán do té země, kde to trestné je, pokud ta země se cítí být poškozena. Jo, čili, že ten zatykač z jedné země platí po celé Evropě. Je to v podstatě bizarní, protože to vlastně znamená, že musíte dbát na to, jestli neporušujete zákony v jiné zemi a jestli někde jinde to nebude vnímáno, to, co děláte, jako trestný čin. Já bych chtěl uvést takové dva příklady. Ano. Jeden je takový docela všeobecně známý, nikoli do podrobnosti, to je případ Juliana Assange, který, jak víme, jak si dlí ve Velké Británii a původně se tedy skrýval na vyslanectví Ekvádoru, jak známo. A jakmile tedy v Ekvádoru se změnila vláda, tak byl jaksi vypovězen z toho velvyslanectví, tím pádem už nebyl na území Ekvádoru z diplomatického hlediska, mohl být zatčen. A teď na základě čeho byl zatčen? On byl zatčen na základě toho, že švédská občanka konstatovala, že ji znásilnil. Což tedy ve Švédsku to znásilnění může být také případ, kdy muž nemá prokazatelný souhlas s tím, že nepoužije prezervativ. A což on tedy pochopitelně neměl, Assange, žádný jaksi doklad, který by mohl předložit i orgánům činným v trestním řízení, že tedy má souhlas partnerky s nepoužitím prezervativu a tím pádem podle švédského práva se dopustil znásilnění a na základě toho byl vlastně ve Spojeném království jaksi zatčen. Ta Švédka, která si na to vzpomněla, a já předpokládám, že to bylo jaksi pod nátlakem nějakých jaksi pozoruhodných sil, tak poté, co byl zatčen, tak zase přestala jaksi trvat na tom, že ji znásilnil. Hmm. Ale to už byl zatčen, čili bylo dosaženo cíle. No a jak všichni víme, tak nyní jaksi Spojené státy trvají na jeho vydání do Spojených států, protože, jak víme, tak Assange zveřejnil spoustu tajných informací o různých zvěrstvech, které prováděla americká armáda nebo které
se týkaly zahraniční politiky Spojených států, takže oni mají zájem ho jaksi potrestat, a to takovým způsobem, aby odradili podobné jaksi lidi, kteří mají podobné sklony od takového jednání. Čili to je jeden případ, a druhý případ je, kdy jaksi Německo vyžadovalo vydání polského europoslance dokonce Richarda Legutka, který byl v Evropském parlamentu na základě tedy této žádosti Německa zbaven imunity, a tím trestným činem bylo to, že on kritizoval imigrační politiku Angely Merkelové. A to je v Německu trestné, ale v Polsku není trestné kritizovat jednání politika jiného členského státu, čili polský soud v Gdaňsku odmítl vydání europoslance Legutka do Německa. No a pokud bude přijat tento evropský zatykáč, tak to bude, což je vysoce pravděpodobné, protože proto hlasovala většina Evropského parlamentu, konkrétně ze 700 poslanců 444, a za Českou republiku proto hlasovali všichni poslanci za ODS, všichni za TOP 09, KDU, ČSL, Starosty a všichni poslanci za ANO. Takže pokud toto bude přijato, tak to bude znamenat, že můžeme být za takzvaný trestný čin z nenávisti, což je kritika cizích politiků v cizí zemi, tak můžeme být vydáni do té země, z níž pochází onen kritizovaný politik, a tam můžeme být trestáni. Takže to je opravdu velmi pozoruhodná záležitost, nijak ojedinělá, protože jaksi smysl Evropské unie je vlastně zrušit vliv států a přenést pravomoce jednotlivých států na v podstatě Evropskou komisi a tím vytvořit superstát, nebo ty jednotlivé státy již nebudou mít žádnou vlastní správu, nebudou mít vlastní obranu, proto se tedy boduje společná armáda krok za krokem. Trvá se na tom, že nejenom, že existuje vysoký představitel, který mluví za Evropskou unii, za její zahraniční politiku, ale je navrženo, aby v otázkách zahraniční politiky a v otázkách sankcí už neexistovalo právo veta, to znamená, že většina by rozhodla, i když některé státy by byly proti. No, čili takto jsou státy zbavovány krok za krokem jaksi své suverenity na svém území a se svými občany, a má být tedy postupně dosaženo vlastně likvidace. No a některým našim politikům se to líbí, například poslankyně Gregorová za Piráty prohlásila, na Twitter si dala takové oznámení, že se těší, až Evropská unie bude federací regionů a státy zaniknou. Takže takhle to asi vypadá. Čili tolik k evropskému zatykači. Je to v podstatě to, co bylo projednáváno v Evropském parlamentu, je taková objednávka pro Evropskou komisi, aby připravila příslušné nařízení. No, čili objednávka byla odeslána a nyní bude následovat nařízení. Oni existují dvě formy v Evropské unii, jednak směrnice, které nejsou přímo vykonatelné, to znamená, že
jednotlivé státy jsou jaksi povinny je přijmout, ale jedná se o tom v parlamentu a vedle toho tedy jaksi jsou to nařízení, takzvaná nařízení, která jsou přímo vykonatelná, to znamená, že už jaksi poslancům jednotlivých zemí do toho nic není a jsou povinni tedy se podle toho řídit. No a nyní mezi jiným bylo navrženo v Evropském parlamentu, že směrnice nadále už by se neměly používat a měly by být nahrazeny nařízeními, to znamená, že už vlastně parlamenty už by se ani neobtěžovaly, nebyly by obtěžovány tím, že musí projednávat směrnice a Evropská komise by se jaksi nezatěžovala tím, jestli je členské státy tedy ty směrnice přijaly nebo nepřijaly. Takže z toho je zřejmé, že velmi rychlým tempem, krok za krokem, jsou jednotlivé státy, mají být zbavovány suverenity a většina poslanců z Evropského parlamentu a velká většina poslanců z České republiky v Evropském parlamentu to podporuje. Takže abychom si nedělali žádné iluze. Takže vy jste řekl, že to je zatím návrh, ještě to teda není, ještě to není právoplatné, nebo je? No je to návrh, který tedy tyto návrhy zpravidla v posledním paragrafu mají uvedeno, že má být výsledek toho projednávání sdělen Evropské komisi. To znamená, že Evropská komise jakoby vykonávala vůli Evropského parlamentu. Ono je to spíš naopak, ale formálně to tak vypadá. Ono tedy tady vidíme tu snahu vybudování toho superstátu evropského bez možnosti rozhodování teda jednotlivých členských států a je to vidět i v tom, že se zase rozvířil problém Benešových dekretů. Tentokrát to bylo z maďarské strany. O Benešových dekretech se jednalo, myslím, že v Bratislavě. Nevím, jestli tam byli někdo naši přítomen, ale pane doktore, řekněte mi, když Václav Klaus, sobě prezident, podepisoval jako poslední prezident Evropské unie, tedy ze zemí členských, Lisabonskou smlouvu, tak tam dal podmínku, že se nebude nikdy jednat o Benešových dekretech. A najednou se o Benešových dekretech jedná a přitom se tam jedná mezi Maďarskem a Polskem, teda Slovenskem. No, abych to vysvětlil, samozřejmě, že politici jednají podle toho, jakou mají sílu. A jak napsal pěkně Karel Čapek, jeden aforismus, že smlouvy jsou od toho, aby je plnili slabší. Když tedy komentoval jaksi mezinárodní situaci ve 20. letech v Evropě. Takže tak to prostě reálně je, je to tak vždycky. A ty smlouvy zaprvé si ti slabší nechají vnutit, protože jim nic jiného nezbývá, jelikož jsou slabší. No a ty smlouvy jaksi navenek vypadají, že teda něco někomu garantují, ale jsou porušeny, jakmile se to té silnější straně jeví jako výhodné. No a my víme, že členské státy Evropské unie jsou nestejně velké, nestejně silné, nestejně bohaté a tak dále. A při té příležitosti si vždycky vzpomenu na někdejšího ministra zahraničních věcí Josefa Žilence, který, když v České televizi někdo opáčil, že bychom měli jednat přece s Německem jako rovný s rovným, tak na to řekl, se zasmál a řekl, jak můžeme chtít jednat jako rovný s rovným, když Německo má nesrovnatelně větší vliv a má tedy 8x více obyvatel.
Takže přece nemůžeme chtít s nimi jednat jako rovný s rovným, tak abychom si nedělali nějaké iluze. A my víme, že v Německu jsou velmi významné síly, které se staví za to, aby byly zrušeny Benešovy dekrety. A samozřejmě ani česko-německá smlouva jaksi nevylučuje tuto možnost, protože je to taková velmi vágní deklarace. Zase my se máme zdržet nějakých svých požadavků a Němci se zdržovacích požadavků jaksi nebudou. No a jak víme, tak ty Benešovy dekrety a pardon, svým Bierutovi dekrety polské, ano, ano. Tak ty se netýkaly jenom Němců, ale na území Československa tehdejšího se týkaly také Maďarů, protože i Maďaři se podíleli na okupaci Československa. Takže jim měl být jaksi zabaven majetek, což se tedy ve významné části případů také stalo. No a já jsem byl upozorněn konkrétně tedy Josefem Skálou, jestli vím něco o tom, že by se projednávaly v Evropském parlamentu Benešovy dekrety, s tím, že měl jako takovou vágní představu o tom, kde a jak tomu došlo, tak já jsem potom pátral, zjistil jsem, že k tomu došlo trochu jinde, trochu jinak a trochu jindy, ale opravdu k tomu došlo. A sice 26. ledna na jednání petičního výboru Evropského parlamentu, já jsem si našel ten videozáznam z toho jednání zpětně po týdnu a tam se ukázalo, že ten petiční výbor projednával petici maďarských občanů dvou, z níž jeden se jmenoval Imre Juhás, a ti maďarští občané žádali, aby Slovensko je odškodnilo za to, že na pozemcích, které byly vyvlastněny v souvislosti s Benešovými dekrety na okraji Bratislavy, takže byla vybudována dálnice a nějaký dálniční přivaděč a tak dále, a že tedy oni žádají odškodnění. No a na tom jednání mluvil zástupce Evropské komise, který konstatoval, že z hlediska evropských hodnot není přijatelné uznávat kolektivní vinu v tomto případě Maďarů a není přijatelné uznávat dokonce kolektivní vinu na etnickém principu, a proto Benešovy dekrety jsou naprosto nepřijatelné a že je potřeba je odstranit, protože musíme hájit evropské hodnoty. K tomu se pak vyjadřovala celá řada poslanců, asi 8. Jeden dokonce hluchoněmý, takže jeho znakové řeči jsem nerozuměl a nebyla tlumočena, ale předpokládám, že se vyjadřoval jako skoro všichni ostatní ve prospěch zrušení Benešových dekretů. A jediný, kdo vystoupil proti zrušení Benešových dekretů, byl poslanec Polska, kde tedy mají podobný problém, protože pokud vím, tak z Polska odešlo ještě více Němců, etnických Němců, tedy než tedy z Československa. Po skončení druhé světové války Polsko se posunulo asi o 100 kilometrů na západ a víme, že tradičně řada oblastí Polska byla německá, jako celý ten jeho západ. A takže výsledkem tedy bylo, že bylo rozhodnuto v tom petičním výboru, že na Slovensko bude poslána komise, složená z úředníků Evropské komise a poslanců Evropského parlamentu, kteří v Bratislavě budou na místě
prostě vyšetřovat, jak to s těmi pozemky vlastně je. A budou tedy trvat na tom, aby slovenský parlament odvolal zákon 1483 z roku 2007, zákon o nezrušitelnosti Benešových dekretů. Takže až ho odvolá, tak se bude tedy trvat na zrušení Benešových dekretů. Není to vůbec první pokus v Evropské unii o zrušení Benešových dekretů. Je to jeden z dalších pokusů, tím to nechci bagatelizovat, protože je vidět, že Evropská komise, jak víme, řízená německou občankou, tak tu záležitost chce dotáhnout do konce. Takže jako je to docela vážná záležitost. To je. Pane doktore, ale to jim nevadí, asi ne, když tam máme Uršulu a Angelu, že v podstatě tím, že by se zrušili dekrety prezidenta Beneše, takže by se zpochybnila tím pádem i postupimská konference a tím pádem by se zpochybnil výsledek druhé světové války? No tak ten výsledek druhé světové války je pro ně velmi nepříznivý, takže určitě by se vyrovnali s tím, kdyby byl zpochybněn. Takže samozřejmě, že každého napadne, že oni zaplatili 0,7% reparací válečných a že tedy dluží obrovskou částku, protože podle právních názorů, které s nimiž jsem se seznámil a které vypadají věrohodně, tak ty reparace jaksi nebyly nějak zrušeny a pořád jsou vymahatelné teoreticky, ale ministr Petříček jak si konstatoval, že asi Německo by pravděpodobně na to nepřistoupilo, ku podivu, že by něco platili. Takže ta věc se bere tak, že čo bolo, bolo, jako až do konce druhé světové války, a to, co se dělo po skončení druhé světové války, to už je nepřípustné. Jo, to, co se dělo za druhé světové války a předtím, to je jako přípustné, tím se nebudeme zabývat a budeme se zabývat nikoli příčinami, ale budeme se zabývat pouze následky a ty budeme řešit. Jo, to vypadá jako nějaký alarmismus z mojí strany, ale je potřeba to brát velmi vážně. Ještě bych chtěl podotknout, že někteří občané, když se o tom dozvěděli, tak byli velmi rozhořčeni, že poslanci za Českou republiku se nesnažili v té věci něco dělat. Ale musím konstatovat, že zrovna teda v petičním výboru žádný zástupce České republiky není, protože výborů v Evropském parlamentu je více, než kolik má poslanců Česká republika, takže nemohou být obsazeny všechny výbory. Po dobu dvou období dokonce nebyl žádný zástupce v zemědělském výboru například. Jo. Takže, což je docela důležitý výbor. Takže asi takhle bych to popsal. Jo, zase je vidět, že někdo je rovný a někdo ještě rovnější, ale ten křivý má vždycky navrch. Takže obávám se, že to, co jsme jenom tušili donedávna a to, co já pokládám za zcela jisté, to znamená, že oni to opravdu myslí vážně, že chtějí postupně zlikvidovat členské státy, vytvořit superstát, který ovládnou, pomalu se tedy zbavují demokratických procesů, tak že to prostě je reálný vývoj, že to není něco, co bychom, nad čím by se dalo mávnout rukou. Problém je ten, že většina občanů si to neumí představit a jako jim je to lhostejný, že se pořád ještě nic neděje. Jo, no ale připomeňme si situaci před druhou světovou válkou, kdy se o Hitlerovi mluvilo jako o směšném tajtrlíkovi, nějakém čalouníkovi, kterého přece nelze brát vážně. A mnozí si to mysleli ještě těsně předtím, než
bylo obsazeno pohraničí, že k tomu vlastně nemůže dojít. Že přece tady existují právní záruky a že máme nějaké smlouvy s nějakými velmocemi a že to je nenapadnutelné. Víme, jak to dopadlo, takže jako ta skutečnost, že jsme měli smlouvy, nám nebyla nic platná, protože jsme byli ti slabší v situaci. Ale zajímavé je, pane doktore, tak jedna věc ještě. Zatímco Němci, jste říkal, zaplatili 0,7% reparací a na ostatní se vykašlali, tak Sovětský svaz bývalý a její následný stát Rusko zaplatili do posledního centu všechny dlužné peníze, které měli díky té smlouvě o půjčce a pronájmu za druhé světové války, a mám takový dojem, že zaplatili poslední splátky někdy kolem roku 2009-10, jestli se nemýlí, možná, že se pletu o nějaký rok, ale takže vítězný stát zaplatil svým někdejším spojencům a Británii a Americe do posledního mrtě všechno, co si půjčil, a byly to velice nevýhodné podmínky, protože třeba oni museli platit už jenom za zboží nebo za materiál a za to, co bylo naloženo v amerických přístavech, a nikoli v to, co přivezlo, protože byly ty konvoje potápěny. Takže oni platili i za dodávky těch systémů zbraňových a letadel a tak dále, aut, které skončily na dně moře. A Německo nemuselo. No, možná, že občané taky třeba nevědí, že i Československo muselo zaplatit za pomoc ze strany Velké Británie či Spojeného království, dokonce i za ty padlé české občany, kteří vlastně bojovali za Británii, tak my jsme za ně jako Československo museli zaplatit jaksi všechny náklady na jejich výzbroj, výstroj a tak dále. A přitom oni tedy hájili zájmy Spojeného království. Tehdy ještě celosvětové mocnosti, nad kterou slunce nezapadá, jak se říkalo. Takže jako to jenom dokazuje, že ten aforismus Korva Čapka je oprávněný, že smlouvy jsou od toho, aby je plnili slabší, a prostě i jsme-li slabší, tak se nemůžeme jaksi spoléhat na to, že ty smlouvy budou plněny. Já vím, že to zní velmi divně, že jaksi mezi občany, když se věci projednávají u soudu, tak přeci jenom občané jsou v příznivější situaci, ale v těch mezinárodních vztazích, zejména ve vztazích menších států a velmocí, prostě platí trošku jiné, jaksi vypadá to trochu jinak. No. Pravidla platí trochu jiné. No. No, tak pravidla sice platí, ale pravidla se nedodržují. Tak, ano. Další věc, pane doktore, víme o tom, že teďka se projednával a prosazuje Evropská komise návrh Klause Schwaba s tím velkým resetem, velkým restartem. A v podstatě to je o tom, že se zlikvidují, ekonomicky zlikvidují všechny státy tak, aby je potom mohli obsadit ty největší korporátní banky, a tím pádem se dostali do toho stavu, že budou jenom guberniemi té čtvrté říše nazývané, nevím proč, Evropskou unii. Jak to vypadá s tím letím ze strany Evropské komise především? Jsou tam taky velké snahy ten reset opravdu rozjet natvrdo? No tak já samozřejmě se těžko, jak si mohu hlásit k té knize nebo k tomu, co je v ní popsáno. Jednak jsem ji nečetl, jenom jsem četl nějaké jaksi výtahy z ní a nějaké recenze a nějaké komentáře k tomu. Takže to neznám dopodrobná. Ale něco tam, na něčem takovém se pracuje.
v rámci tedy globální vlády nadnárodních korporací. Čili to není nějaký výmysl, který by mohl být zesměšňován, že tedy David si to vycucal z prstu. Na tom se skutečně pracuje. A já bych jako příklad, protože tady před sebou mám monitor počítače, tak jsem si tady našel jenom z posledního parlamentního jednání případ takzvaného nástroje pro obnovu a odolnost, což zní moc hezky, že někdo se stará o to, aby Evropa po pandemii se obnovila a byla odolná. Ale v praxi to znamená, že Evropská komise si půjčí 370 miliard eur a bude tento z tohoto fondu půjčovat členským státům různé částky, tak jak potřebují, a bude půjčovat těm, kteří jsou na tom nejhůř a kteří by si údajně teda jinak půjčit nemohli nebo jenom za velmi nepříznivých podmínek. Je to zejména to takzvané jižní křídlo Evropské unie. A jednak my za to ručíme také, protože to půjčuje Evropská komise, ta svoje vlastní peníze nemá a půjčuje si to od komerčních bank, investičních fondů a penzijních fondů. A je potřeba ale si říci, že tyto prostředky nemají být použity k tomu, co si by si ty státy a jejich představitelé mysleli, že by bylo užitečné, na co je vynaložit. Ale oni jsou povinni ze 30% těch prostředků využít na zelený úděl, z další 10% na boj za biodiverzitu a asi 20% na takzvanou digitalizaci. Což všechno zase vypadá moc hezky, že kdo by neměl rád přírodu a zeleň a že ta zelená dohoda má vlastně zlepšit životní prostředí, tak kdo by neměl rád pěkné životní prostředí. Ale o co tam jde? Tam nejde jenom o útlum těžby uhlí a zavření uhelných elektráren, ale tam jde také o velmi prudké omezování spalovacích motorů a jejich nahražení takzvanou elektromobilitou. Víte, že ty elektromobily jsou jednak drahé a hlavně nikam daleko nedojedou, protože se musí po nějakých 150 kilometrech znova nabíjet, což nějakou dobu trvá, takže ani by z Prahy byste nedojeli do Brna. Dále samozřejmě se připravují v oblasti zemědělství různé změny, které mají být jaksi podpořeny z tohoto fondu, že zase to vypadá velmi hezky, že se má používat méně strojených hnojiv a méně pesticidů, to jest různých prostředků na ošetřování zemědělských plodin, což samozřejmě laická veřejnost vnímá jako velmi pozitivní, ale je potřeba si uvědomit, že chemickými prostředky se třeba ošetřuje osivo proti plísním a ty plísně jsou mnohem jedovatější než ty prostředky na odstranění plísní. Takže jako ono to není jak se, tak pozitivní, jak se zdá na první pohled. 10% plochy zemědělské u velkých podniků, malých se to netýká, má být využito pro ozelenění, to znamená, že nesmí být využity k zemědělské výrobě. No a kombinací těchto opatření bude dosaženo toho, že zemědělská výroba má klesnout. To jsou oficiální stanoviska, která nám byla sdělena jako zemědělskému výboru poté, co si tedy vedení zemědělského výboru vymohlo, že to nebude nahráváno, aby to bylo dostupné veřejnosti. Tak nám byla přednesena zpráva, podle níž
má klesnout zemědělská produkce v Evropě o 25%. Zhruba o stejné procento mají klesnout příjmy zemědělců a zhruba o stejné procento se má navýšit dovoz zemědělské produkce z mimoevropských oblastí, kde samozřejmě nikdo moc nesleduje, jestli se zvířatům dávají hormony a jak často se stříkají plodiny chemikáliemi a podobně. Čili to jsou takové ty zelené, jaksi ozeleňovací nápady. Někdy bych se tomu mohl věnovat do větších podrobností, abych neunikal z té vaší původní otázky. Čili to není ještě všechno, protože současně se trvá na tom, že ty státy, které si půjčí, tak musí souhlasit s takzvanými strukturálními reformami. To znamená, že musí souhlasit s tím, že když jaksi nebudou splácet, a to asi budou těžko splácet ty půjčky, tak musí státní podniky nabídnout k prodeji, musí být ochotny prodat svoje přírodní bohatství a musí být ochotny provést privatizaci veřejných služeb a omezit sociální výdaje, a to v takovém režimu, jak uzná za vhodné Evropská komise. Tím pádem vlastně oni se, ty státy budou jaksi v exekuci, exekutorem bude Evropská komise a věřitelem budou soukromé banky. No a soukromé banky těchto rozměrů jsou nadnárodní korporace, no a tím ty nadnárodní korporace vymění peníze jaksi natištěné rotačkami nebo vytvořené v počítači vytvářením jedniček a nul, tak je přemění jaksi v reálné hodnoty, čili ty nadnárodní korporace potom budou vlastnit, kromě tedy těch peněz, které si vyrobili, tak je vymění za tedy reálné hodnoty hmatatelné. A tímto způsobem již se tedy podařilo vytunelovat Řecko, které prakticky není schopno splácet svoje dluhy po té, co předminulá řecká vláda a její předchůdkyně si půjčili od zejména německých bank značné částky na nákup vojenské techniky, což se nám může zdát jako neúměrné pro stát, který má 11 milionů obyvatel, ale Řecko má tu drobnou nevýhodu, že je rozeseto po spoustě ostrovů a ty ostrovy se jaksi obtížně hájí vojensky a že k tomu potřeba velmi nákladná vojenská síla. A Řecko je reálně ohroženo svým spojencem v NATO, Tureckem. To už se zase dostáváme k jiné otázce, takže já bych se vrátil k té radosti toho nástroje pro obnovu a odolnost. Vidíte, že to je velmi hezký nadpis a že se pod tím skrývá pěkné svinstvo. No a pro tento návrh hlasovali všichni poslanci za TOP 09, za KDU-ČSL, starosty a nezávislé takzvaně, za Piráty, ODS, ANO a komunistickou stranu. Možná si někdo vzpomene, jak se mnozí pozastavovali nad tím, že jediný debil David z těch 730, nebo kolik tam bylo tehdy, poslanců Evropského parlamentu hlasoval proti té půjčce, jo? Že přece Evropská unie se nám snaží pomoct, tak nám jako chce nabídnout peníze. A jako už se neříkalo, že to nejsou její peníze, ale že nám nabízí naše peníze, za které my tedy budeme ručit,
a které budou vlastně našimi dluhy, že nám vlastně nabízí dluhy a že ty prostředky navíc ani nebudou využity pro Českou republiku přiměřeným způsobem, ale zejména pro státy, které pak mají být vytunelovány podobně jako Řecko. Čili to jsou ty radostné chvíle, které jak si zažíváme kdykoliv se tedy díváme na nové a další záměry v Evropském parlamentu. Vy jste tam hovořil právě o tom taky, o tom zeleném údělu nebo zelené dohodě, Green Deal. A my jsme tady jasně viděli, protože Němci a vůbec celá západní Evropa s velkou pompou odstavuje uhelné elektrárny, ruší jaderné elektrárny. A ejhle, jediná výjimka tam je Francie. Francie ta si na jadernou energetiku nenechá šáhnout. A podívejte se... Francie má skoro 70% energie z jádra. Z jádra, ano. Takže jako to už vůbec nejde. A s tím Německem to je velmi pozoruhodné, protože oni současně hodlají čerpat jaksi energii z ruského plynovodu. Proto tedy Spojené státy, které se snaží, ať sami se rozkládají rozložit Evropu, tak se snaží jaksi zabránit této transakci. Takže jestliže se současně hovoří při řešení sociálních otázek v Evropském parlamentu o takzvané energetické chudobě, že někteří lidé jsou chudí nejenom penězi, ale že jsou chudí i tím, že je pro ně nedostupná elektřina, no tak samozřejmě při logice tržního hospodářství nabídky a poptávky nedostatková energie bude dražší a dražší, čili chudoba energetická bude nutně narůstat. A jak víme z letošní zimy, která byla místy překvapivě tvrdá, takže napadl sníh i v Saúdské Arábii a v Texasu jí mrzla, protože jednak nebyli na to připraveni technologicky, protože ty plynovody byly příliš mělce v zemi, takže zamrzaly. A také mrzly třeba občané ve Švédsku, kde ty mrazy jaksi překvapily a kde ty takzvané obnovitelné zdroje nestačily. Takže... Přesně tak, protože oni z ty sluneční elektrárny zapadali sněhem, přestalo v tom mrazu foukat, to znamená, že oni museli ještě dodávat elektřinu do těch větrníků, protože tam konkrétně třeba Američani v Texasu tam nemají nemrznoucí kapalinu, aby to tam nezamrzlo, Švédové ji tam mají. Nicméně, co říkáte, pane doktore, na to, že švédská vláda v té krizové situaci přikázala znova nastartovat naftovou, dýzlovou elektrárnu. Tak oni rušejí uhelné elektrárny, které jsou při odsíření v podstatě neškodné a teď museli nastartovat dýzlovou elektrárnu. To znamená, že na naftu. No, tak jako já myslím, že to nevyžaduje další komentář. No. Já myslím, že prostě je zřejmé, že ty vlády místo, aby se snažili problémy řešit, tak jsou jejich součástí a často i zdrojem. Takže já myslím, že ačkoliv to naši občané tomu možná neuvěří, tak západní státy jsou v tomhle docela napřed. No. Ještě jsme se bavili o tom zadlužování státu. V podstatě my jsme museli díky panu premiérovi, nebo nemuseli, ale udělali jsme to, tak jsme podepsali bianko šek, zaprvé jsme dostali, vy jste o tom už tady jednou u nás v rádiu hovořil, dostali jsme směšně málo na počet obyvatel, oproti třeba percentuálně oproti Polsku, ale na druhou stranu my jsme se zavázali, že budeme platit Španělům, Italům, ale i Řekům mnohem vyšší mzdy, než máme my, a mnohem vyšší důchody, než máme my. A my jim to budeme takhle platit. Tak je to tak, nebo ne? No tak ono, já bych to takhle necharakterizoval. My jim to nebudeme platit, ale důchody a mzdy byly sníženy v Řecku.
Problém je samozřejmě, jestli ten stát je nebo není v eurozóně, co my nejsme naštěstí, protože v tom případě bychom se na tom opravdu větší měrou podíleli. Já nechci dokazovat, že nejsem ekonom, ale takhle to vnímám. A takže to tam vypláceli tehdejší vlády, jaksi, protože to je politicky populární. No a jakmile se teda Řecko dostalo do obtížné situace, no tak se jim velmi těžko ustupuje od těch nastavených příznivých podmínek. No a k tomu, že Polsko a Maďarsko, které jsou kritizovány za to, že se chovají nekonformně a že jejich vlády nechtějí poslouchat Brusel a ještě v úzovkách drze deklarují, že ani ji poslouchat nebudou v budoucnosti, no tak dostávají víc peněz. Jo. Takže to je naprosto logické, protože vždycky je snaha umlčet ty, kteří jaksi protestují, v podstatě korumpovat tím, že se jim něco poskytne a dohodne se s nimi, aby už nezlobili. Zatímco ti, kteří jsou hodní, aniž by něco chtěli, v uvozovkách hodní, tak nedostanou nic. Jo, víme, že to tak v životě chodí a i poměrně hloupá žena ví, že pokud manželovi nevyhoví, tak u něj dosáhne daleko více, než když mu naopak vyhoví bez jakýchkoliv podmínek. Takže takhle to prostě funguje a výsledkem samozřejmě je, že my za tu lojalitu, kterou za nás vyjadřují politici ve vztahu k Evropské unii, tak za to jsme trestáni, zatímco ti, kteří jsou nelojální, tak jsou odměňováni. To je pravda, protože ano, Maďaři dostali mnohem víc, než jsme dostali my, ale máme ten další ještě téma, když se o tom taky už psal. Dluhy jsou společné tedy. Prosím? Dluhy jsou společné. Ano, ano, ty jsou společné. Vy jste taky už o tom psal, teďka začalo v podstatě jaro a opět se zvýšil příliv migrantů na řecké ostrovy a opět se zvýšila agresivita Turecka, co se týče právě těch řeckých ostrovů. Jak vy vidíte teď tu problematiku Turecka s Řeckem? Je tam vůbec nějaká šance na dohodě, nebo to Turecko jim bude drancovat jejich zemní plyn a ropu na jejich území? No tak šance k dohodě tam není, protože Evropská unie v důsledku zejména německých zájmů, který mají 150 let velmi výrazné spojenectví s Tureckem, protože je to jejich nástupiště na Blízký východ a tak dále. Německé firmy v Turecku mají hodně nainvestováno a obávají se, že by o to mohli přijít. Takže vyjednavač Josep Borrell ze Španělska, což je teda další země, která je vstřícná k Turecku, tak je to Itálie třeba, tak a to souvisí tedy s jejich bankami a s jejich podniky, které mají nainvestováno v Turecku, tak pochopitelně jaksi příliš nesnaží se Turecko zatlačit tam, kam patří, což samozřejmě toho Turecko využívá. No a pan prezident Erdogan se chová přiměřeně arrogantně. Takže pan Borrell prohlásil jako vynikající diplomat, jo, španělský, že má pochopení pro turecké zájmy. Jo. A když to řekl v Evropském parlamentu, tak potom v rozpravě poslanec z naší frakce za francouzskou politickou stranu představovanou paní Le Penovou, pan poslanec Mariany
řekl Borilovi, že mu hodně připomíná pány Chamberlaina a Daladiera. Jo, čili někteří ti Francouzi, jak si historii znají a vědí, jak to bylo s obsazením českého pohraničí a jak to bylo s Mnichovskou dohodou. Takže on to prostě takhle veřejně prohlásil, což samozřejmě kamenovat ho za to nemohou, ale udělali by to, kdyby mohli. A naše frakce, kterou někteří bebečkové označují jako polofašistickou nebo nahnědlou nebo podobně, tak je jedinou frakcí, která neustále konstatuje, že Turecko se dopouští celé řady jednání protidemokratických. Je tam mnoho politických vězňů z řad politiků, učitelů, novinářů. Opakovaně tam dochází k vraždám různých politických aktivistů. A přesto Turecko i nadále je zemí, se kterou se vyjednává přistoupení k Evropské unii. Jo? A jsme navrhovali, aby se zrušila přístupová smlouva s tím, že se nebude dále jednat s Tureckem o přistoupení. Na to, jak si většina poslanců Evropského parlamentu nikdy nepřistoupila. Když jsme žádali tvrdé ekonomické sankce proti fašistickému Turecku, tak ty takzvané demokratické strany, jak oni sami se nazývají, tak byly zásadně proti a tu naši navrhovanou deklaraci navrhli svoji společnou deklarací všech ostatních frakcí, která konstatovala, že jsou chováním Turecka, a to bylo několikátý pokus, když už to bylo neúnosné, že jsou chováním Turecka znepokojeni. Jo, čili žádné sankce, ale jsou velmi znepokojeni. Jo, čili tady je vidět, jak si kdo je demokrat. Naše frakce se jmenuje Identita a demokracie. Ta identita znamená tedy státní a národní identita a demokracie. No a ty frakce, které se jmenují třeba socialistická a demokratická frakce, tak samozřejmě se snaží, aby jaksi se s Tureckem jednalo v rukavičkách. Takže tady je vidět, kdo je kdo ve skutečnosti. Nejenom podle těch deklarací. Tak ono, Turecko není jediné, které se snaží dostat k tomu evropskému cecíku, ale teď jsem se někde dočetl, že už se začala předjednávat eventuální zapojení do Evropské unie i Ukrajiny. A jak víme, tak Ukrajina... No to se nepředjednává, to se provádí. A přístupová dohoda existuje a jaksi v rámci té přístupové dohody, když jste mluvil o tom cecíku, tak ono je to tak trochu naopak, že jako v tomto případě zcela jednoznačně je to Ukrajina, která je vycucávána, nikoliv, že by něco čerpala z Evropské unie. Že ona dostává půjčky, které jsou právě podmiňovány tím, o čem jsem hovořil. Právě na posledním jednání Evropského parlamentu se mimo jiné taky projednávaly pokroky v přistoupení Evropské unie, přistoupení Ukrajiny k Evropské unii. A tam se konstatovalo, já si to tady nalistuju, že to tady někde jsem měl připravený, tam se já to pomítají nahoře, pardon. A tam se mimo jiný teda rozhořčovala ta zpráva nad tím, že Ukrajina nechce prodávat svoje pozemky, které by rádi skoupili nadnárodní korporace. Byli pozměňovák. V tomto smyslu podával pan
Mick Wallace z Irska, který je tedy z jiné frakce, z frakce levice, ale někdy v těch zahraničně politických otázkách si zejména s panem Mickem Wallacem rozumíme v tom názoru na mezinárodní vztahy. Takže on tady řekl doslova, jsem to našel mezi tím, že navrhl formulaci, že odsuzuje instrumentalizaci celosvětové pandemie, jo, protože to má být pomoc Ukrajině, že se jí půjčejí peníze. A ze strany Světové banky, která ji využívá jako nástroj, kterým může donutit zemi v těžké situaci, aby prodala státní půdu výměnou za půjčku na rozvojovou politiku ve výši 350 milionů amerických dolarů, která byla schválena v červnu 2020 v rámci balíčku pomoci v souvislosti s COVID-19 a odsuzuje jako nemorální instrumentalizaci pandemie západními finančními institucemi k prosazování zájmu západního zemědělského podnikání. Takže už teď tam západní společnosti po určitou dobu se totiž ta půda na Ukrajině prodávat mohla a oni to znova zrušili, tu možnost prodeje. Takže teď se na ně tlačí, aby to znova umožnili, protože přece se chtějí zapojit do toho mezinárodního obchodu. No tak musí souhlasit s tím, aby byly vykradeny, a až budou vykradeni, no tak budou zapojeni. Něco o tom taky víme, že? A toto odsouzení zneužití pandemie... Tak... Pane doktore, ale tohleto je na vyširší téma. Já bych to nechal po přestávce ve 8:45, protože máme 20. hodinu. Já dokončím větu, jo. Ano, ano. Že toto zneužívání půjček bylo zamítnuto, ten pozměňovací návrh, který protestoval proti zneužívání půjček, mimo jiný poslanci za ODS, ANO, Piráty, TOP 09, KDU, ČSL a STAN. Jo, čili takhle to ve skutečnosti funguje. Já mám právě ještě dotaz na tu pandemii, na to koronaviru, ale než dáme poslední divákům, posluchačům, ale to bych si nechal právě až na 8:45. Takže zůstaňte prosím připojený, abych nemuseli se připojovat. Já si vás tady jenom stlumím a ve 8:45 se zase ozvu a budeme pokračovat v povídání, ano? Ano, dobře. Máme po přestávce a já vám pana doktora Davida, slyšíme se? Slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Tak než dáme prostor vám, vážení přátelé, s vašimi dotazy, tak mám ještě jeden dotaz tady ze studia. Pane doktore, jak vy vnímáte ty v podstatě problémy, které teďka tady máme s tím koronavirem a myslím si především ty legislativní problémy? Teď jsem se dočetl dneska, že pan ministr zdravotnictví Blatný chce dokonce zakázat cestování do větší než do vzdálenosti 20 kilometrů. Další návrh byl zákaz cestování z kraje do kraje. Myslíte si, že toto opatření má nějaký význam? Prosím vás, já bych to popsal asi tak, že existuje celá řada dilemat, kdy se rozhodujeme. Můžeme se rozhodovat mezi dvěma pozitivními možnostmi, jestli si dáme telecí řízek nebo třeba játra na cibulce. To je rozhodnutí, které v obou případech má příznivý výsledek. Pak se můžeme rozhodovat v případech, kdy se rozhodujeme mezi něčím špatným a něčím dobrým, což vypadá zvláštně, ale můžeme například jaksi získat něco dobrého s rizikem něčeho špatného, a když vážíme ta rizika, tak se rozhodneme pro to dobré a může to špatně skončit. Ale úplně nejhorší možnost je, když se rozhodujeme mezi dvěma špatnými věcmi, nepříznivými, jestli máme být zastřeleni nebo oběšeni a podobně. A celá ta záležitost kolem řešení
koronavirové krize je právě takovým příkladem, kdy se rozhodujeme mezi absolutním chráněním lidských životů, protože v naší kultuře je sdílena představa, že lidský život má absolutní hodnotu a především přednost, tedy holý lidský život, více než tedy život z hlediska jeho kvality. A na druhé straně je důsledek důsledné ochrany života, a to jsou hospodářské a sociální problémy, které vyplynou z toho, že jsou zavřené jaksi různé služby a různé výrobny a podobně. Spousta lidí přijde o práci nebo mají nedostatečný příjem a narůstají dluhy. A samozřejmě, že i na tom dokáže někdo vydělat, ale většina lidí z toho má ztrátu. No a pokud ta situace trvá krátce, tak lidé jsou ochotni přijímat ty problémy s tím spojené, protože se ještě nenahromadily ty problémy opačné s tím spojené. A pak narůstá frustrace, protože prostě ta situace kolem COVID-19 nesměřuje k žádnému šťastnému závěru, nebo tedy směřuje příliš pomalu. No a teď já samozřejmě nezávidím žádné vládě a jsem si jist, že současná opozice by nebyla schopna lepšího řešení, ačkoliv občané si myslí, že nemůže být hůř, ale může být hůř. Takže víme, že v různých zemích to řeší různě s různými výsledky. Nikde tedy to není úplně šťastné. Když jsme o tom hovořili už na jaře loňského roku, tak já jsem se vyjadřoval v tom smyslu, že koronavirus má tendenci silně mutovat a že jediná možnost, že, protože tehdy se ještě mluvilo o tom, že nějak sám od sebe vymizí, tak jsem říkal, že sám od sebe nevymizí, že s ním budeme žít dlouhodobě a jediná možnost, jak se ho zbavit, je tedy účinná vakcína. A tehdy se o vakcíně jenom teoretizovalo, protože žádné vakcíny neexistovaly. No a nyní jsou vakcíny tedy obtížně dostupné. Já jsem před tímto pořadem poslouchal jednání ve výboru pro životní prostředí společně tedy s výborem pro obchod a rozpočet, kde se zpovídali zástupci firem vyrábějících vakcíny, jak to vlastně je s tou dostupností vakcín. Takže to je prostě věc, která tu záležitost částečně vyřeší, ale my víme, že ty vakcíny, jejich účinnost není příliš dlouhá a je spousta zemí, do kterých se vakcíny moc nedostanou. A kde tedy ta infekce bude kolovat i nadále, tam jaksi v očích tamních domorodců má život mnohem nižší cenu než zde, nebo je více spojen s utrpením. Takže z těchto zemí se zase bude zpátky šířit do Evropy a tak dále. Čili tehdy, tuším, jste se mě také zeptal, jestli je možné, že ten virus byl vyroben uměle. Mm-hmm. Já říkám, že to možné je, protože dnešní technologie to umožňují. Jaksi manipulace genové umožňují pozměnit strukturu viru tak, že se změní jeho vlastnosti k horšímu, nebo i se dají zmírnit případně, když by na tom byl zájem. Takže možné to je, jisté to není. A my vidíme, že jsou prostě struktury, kterým ta situace prospívá. Vidíte, že to například umožňuje, jak jsme o tom hovořili před přestávkou, zachraňovat různé země tím, že jim půjčujeme a pak je zachráníme od jejich majetku, protože nejsou schopni splácet ty půjčky. No to je jednoduchý, protože vždycky ty struktury vládnoucí obsahují velmi schopné jedince, kteří
podstatnou část rozkradou, takže velká část té půjčky vůbec nemá ty předpokládané příznivé důsledky, ale ty dluhy zůstanou. Takže já takhle obsáhle o tom hovořím, protože já se zdráhám, ačkoliv tomu rozumím lépe než většina lidí, kteří se k tomu vyjadřují vzhledem ke svému vzdělání, tak prostě nejsem epidemiolog, nejsem imunolog, nejsem vakcinolog, takže se k tomu nechci vyjadřovat a nehledě na to, že samozřejmě je to vždycky spojeno s nějakým politickým rozhodnutím, které je nepopulární. Samozřejmě, že i naše politické hnutí se k tomu vyjadřuje. Nic jiného nezbývá, jako není možný jak si fungovat jako politik v zemi, kde řádí koronavirus a vůbec se k tomu nevyjadřovat. Ale já prostě každé řešení pokládám za sporné, protože vždy se přiklání na jednu stranu z těch dvou zel. Buď to zvyšujeme riziko úmrtí osob, které jsou náchylné na to, aby zemřeli, a víme, že dnes umírají i mladí celkem zdraví lidé na tuto infekci. Nebo se posunujeme směrem, kde lidé chudnou a dostávají se do nepříznivé sociální situace. Spousta lidí skončí na ulici, protože prostě nejsou schopni ze svých příjmů platit nájem a tak dále. Takže jako je to rozhodování mezi dvěma zly a nikomu to nezávidím a nevěřím tomu, že by to někdo uměl. Neříkám, že vláda nedělá chyby, určitě dělá chyby, každá vláda dělá chyby, vidíme to i v okolních zemích. A nemyslím, že by to někdo dělal nějak zvlášť podstatně lépe. Já jsem o tom taky přesvědčený, kdyby tam dneska byla ve vládě ty strany té opozice, mám na mysli opozicistu, tu demožumpu, tak by to určitě nebylo lepší, protože takovýmhle problémem jsme se tady 100 let nesetkali, že jo? No, to já nevím, jestli 100 let. Mám na mysli španělskou chřipku. No, upadá zapomnění, že třeba na přelomu 40. a 50. let tady byly docela velké epidemie dětské obrny, kterou se v naší zemi podařilo vymítit, ale v rozvojových zemích prostě řádí dál. A v řadě zemí se neočkuje. Já mám pocit, že se neočkuje ani u nás, teď to nevím přesně. Takže zase se tady tato epidemie může tady rozjet v plné síle. Vždyť je to zhruba 100 let od doby, kdy zaváděla v Evropě španělská chřipka, která měla miliony obětí. Mezitím samozřejmě víme, že tady řádily pohlavní choroby, že po druhé světové válce se tady prováděla akce za vymícení syfilide a kapavky, že tady řádila tuberkulóza, čili my jsme nějak odvykli tomu, že jsme vystaveni vážným infekčním chorobám, jo? Čili myslím, že jako spousta občanů tak si nedocenuje ta rizika a jak si přeceňuje možnosti se jim vyhnout. A jestli někdo se diví tomu, že jsou lidé, kteří jaksi odmítají ta opatření. No tak, když jsem četl ročenku z 90. let 19. století o hygienické situaci v českých zemích, tak i tehdy existovali odpírači vakcinace a tehdy se používaly vakcíny proti pravým neštovicím. A pravé neštovice měly úmrtnost přes 90%. A přesto byli lidé, kteří se odmítali očkovat. Jo. Takže nemůžeme se tomu divit. Musíme ty problémy pokládat za objektivní a netvářit se, že mají jednoduché řešení. Teď tady mám otázku, která
je z jiného ranku, ale taky velmi zajímavá. Pane doktore, jak to vypadá se změnou na letní čas? Děkuji, Vladimír Jirásek z Pardubice. Z Pardubic. Já mám za to, já se přiznám, že mě to nikdy nějak moc jako nezajímalo, spíš jako taková kuriozita. Možná protože já nepatřím k lidem, na které by změna času měla nějaký vliv a těžko může mít vliv při mé nepravidelnosti jaksi životního stylu, protože já chodím spát kolem 1 v noci a vstávám kolem 8 a někdy chodím spát ve 2 v noci a někdy před půlnocí. Žiju velmi nepravidelně, takže jako vůči mně se ani nemá šanci ten letní čas uplatnit. Tvrdí se, že jeho smysl je zanedbatelný, pokud vůbec nějaký, a rozhodně se počítá s jeho zrušením, jo. Ale že bych znal podrobnosti, to bych se chvástal, to neznám. Právě, že ona to Evropská unie řekla, že se to zruší a dala na státech, aby se dohodli, jestli ponechat teda středoevropský čas v našich končinách, anebo ten letní čas. No a ty státy se nedokážely dohodnout, takže já taky nevím, jestli se to... Ale mám takový dojem, že to se ještě ten čas bude měnit. Jo, já jsem taky, patřím k těm lidem, kterým ta změna toho času vůbec, ale vůbec nevadí. Tak teď tady máme telefonát, vem ho. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se tady, Bohdan Zaseská. Dobrý večer, panové, Kapale a pane doktore Davide. Nemám dneska žádný dotaz, ale chci jakat pana doktora strašně pochválit za videa, které nám přinosí a za tu práci z Evropské unie až tady do dalekého Slezska Těšínského a si mu říct, že ho přirovnáváme jako oheň a voda. Tom je jako oheň a on je jako tichá voda, která ale hodně břehemele a perfektní ty zprávy nám, do naší řeči nám přesně srozumitelné ty svinstva, co z toho Bruselu na nás všechno spou. A za to mu strašně chceme moc poděkovat, tady a hlavně já taky za ten. A ať vydrží a že je skvělý a že fakt smekám před ním. A jinak otázku dneska žádnou nemám připravenou, ale musel jsem zavolat, že fakt si ho vážím strašně. Takže děkuji za všechno. Děkujem. A dobrou noc a perfektní pořad. Děkujem, naschledanou. Naschledanou. Jako s takovou poznámkou se snadno smířím, ale já bych k tomu měl krátký komentář, a sice v tom smyslu, že ono těch věcí je ještě mnohem více. Já samozřejmě nemohu sledovat, co se všechno děje v Evropské unii, v Evropském parlamentu, v Radě Evropy a v Evropské radě a tak dále. Ale i z toho, co já sleduji, tak já to nestačím všechno zprostředkovat pro veřejnost. Jo, čili to je vlastně zlomek zlomku a jak vidíte, tak i to docela jaksi hýbe veřejností, která jaksi jinak je informována, řekl bych, velmi nevyváženě, protože ta média, která informují o tom, co se děje v Evropské unii, tak informují takovým způsobem, že jsou to samá pozitiva životní jistoty, abych parafrázoval Natášku z jednoho filmu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana. Přeji oběma vám, pánu, jako pěkný večer. K vašemu pořadu bych chtěla jenom říct jednu věc. Prosím vás, když je ta situace takhle kritická, víc než kritická, nebylo by dobré, aby někdo apeloval třeba z vlády, mě to úplně jedno, kdo, a myslím si, že nám všem, aby agentury, které sem naváží pracovní síly, o kterých nikdo neví, zda jsou nemocné, zdravé, na těch ubytovnách, zoufalá situace, bych řekla hygienická, chování naprosto neadekvátní při této současné situaci. Kdo se s tím bude zabývat a kdo to zakáže, nebo kdo zvýší dohled nad těmito ubytovnami, anebo případně v této situaci tyto dělníky vykáže do patřičných mezí, tím myslím, svoje domoviny. Protože my nemáme léky pro naše lidi, my nemáme lůžka pro naše lidi, nám se jezdí nakažení migranti, o kterými se staráme a nemáme pracovní síly na to, aby se postarali o naše lidi. Toto si myslím, že v této situaci by vytkla vládě.
Ostatně kritiku vlády bych brala velice vážně, protože v této situaci si nedovedu představit žádného pana Bartoše, žádného pana Fialu a žádného jiného pana Rakušana, kteří sbírají body, že by to utáhli. To je jenom pouze jenom chiméra. A prostě dávají lidem jako veznámost, jak by byli dobří, ale nebyli by. Tak věřme zatím a chovejme se slušně a buďme opatrní a hlavně zaměřme se na to, aby nás tady bylo víc a nemín. Pěkný den, naschledanou. Naschledanou. Jinak já s paní opravdu souhlasím, co se týče názoru, že kdyby tam byla ta pan Bartoš, pan Fiala, Rakušan a podobné, tak podobné osobnosti, takže by to bylo ještě horší. Ale pane doktore, prosím, co vy na to, že sem dováže agentury dělníky a nikdo neví jejich zdravotní stav? No, to je samozřejmě záležitostí rezortu vnitra, kde je ministrem pan Hamáček. Myslím, že to je otázka jaksi na cizineckou policii. Já jsem s cizineckou policií toho neměl moc dočinění. Jenom jednou jsem dělal posudek na cizince, který měl být vyhoštěn a byl vyhoštěn a přesto tady stále další léta byl. A oni mě vysvětlovali, že jsou prakticky jako bezmocní, protože vždycky se těchto případů, které mají jaksi sociální aspekty, ujmou nějaký dobře placený neziskovky, které jako zajišťují nedotknutelnost těch osob, které by měly být předmětem nějakého řešení. Jo. Takže já si myslím, že je to daleko obecnější otázka, sice otázka, která ta moje odpověď se nebude líbit, ale já si nemohu pomoct. Já si myslím, že je potřeba trvat na autoritě státu, na státní moci a prostě nedemokratické struktury, jako jsou neziskovky, kterým se říká líbivě občanská společnost, tak že by měly být zcela vyloučeny ze zasahování do pravomocí státních orgánů, neměly by být podporovány a jak si tyto požadavky by měly být jednoznačně vynutitelné. A já jsem přesvědčen a přesvědčil jsem se, že v těch orgánech například cizinecké policie jsou lidé, kterým toto je velmi silně proti srsti, těžko se s tím smiřují, vadí jim to, ale jako nemají dost prostoru pro rozhodování. Policie u nás je často v situaci, kdy neví, jestli bude potrestána za to, že zasáhla, nebo za to, že nezasáhla. Takže já si myslím, že prostě stát by měl být posílen. Ta představa, že se budeme mít všichni dobře, když bude slabý stát, je naprosto scestná. Budeme se mít špatně, protože demokracie má zajišťovat, že stát bude hájit jaksi práva v souladu se zákonem a nikoliv tedy, že povinnosti nebudou vynutitelné a ti, kteří se chovají v rozporu se zákonem, se budou smát do očí všem ostatním. Takže takhle se na to dívám. Samozřejmě, že je možné například interpelovat ministra vnitra, kterému nějaký ředitel odboru napíše odpověď na tu interpelaci, on ji odpřednáší a tím to skončí. Prostě ten problém je daleko hlubší. Ta situace, kdy se směřuje k tomu nadnárodní struktuře Evropské unie, kdy se mají zrušit hranice, kdy jaksi má být volný pohyb pro každého, kdo se dostal za hranice Evropské unie. V některých těch rezolucích, které jsem ani necitoval, tady se i z posledních týdnů, tak se v Evropském parlamentu vyžaduje zajištění takzvaných
jak se tomu říkají, bezpečných cest pro migranty, což tedy znamená, že těm převaděčům vypálíme rybník, že si je budeme převádět sami a že jakmile ten migrant se dostane do Evropské unie, třeba přistane na Kanárských ostrovech, tak pak už bude na něm, jestli chce cestovat do Estonska nebo Polska nebo České republiky, protože už prostě bude v rámci Evropské unie a dále se nesmí být omezován. Jo? Že takhle to jako vypadá. Mě nesmírně mrzí, že nebo jsem si jist, že valná část veřejnosti není zvědavá na špatné zprávy, takže se je nedozví. A proč by poslouchali nějakého Davida, když se můžou dívat v televizi na ordinaci v Růžové zahradě, nebo co tam teď běží, což je daleko příjemnější, protože tam ty problémy, které se tam řeší, jsou mezilidský, nejsou mezinárodní, jsou srozumitelný a lidé, kteří na to koukají, tak mají jasnou představu o jejich možném řešení a dokážou se do toho vžít. Do toho, co já tady vykládám, se těžko někdo vžije, protože prostě lidi, kteří mají zkušenost s podobnými záležitostmi v tom mezinárodním rozměru je prostě relativně málo. A prostě lidé to neradi poslouchají, ale to jsou věci, které reálně probíhají a které své důsledky mít budou. A my bychom měli udělat maximum pro to, abychom se jim vyhnuli. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Haló? Ano, teď už můžete hovořit. Ano, zdravím Svobodné rádio a mám pro pana Davida otázku. Byl byste pro založení organizace s názvem Svaz demokratické mládeže? Jestli ano, proč a jestli ne, tak. Dobře, sice jste se nepředstavil, což je naším zvykem, ale pan... Jo, ano, já Štefan ze Zlína. Dobře, děkuju. No, takže tak poslouchejte Štefana, odpověď rádiu. Štefana ze Zlína, já nevím, co to bude za organizaci. Tam může být s tímhle názvem klidně fašistická nebo nějaká jiná. Protože, jak jsem již tady řekl, tak demokracii se zaklínají i ti, kteří k ní mají hodně daleko. Jo. Takže jako, samozřejmě existují příklady, kdy jaksi mladí lidé se zajímají o společenské problémy, o politiku, to znamená o to, co je záležitostí veřejného zájmu, jako moc jich není. Říkají se různě, existují. Já jsem měl příležitost tento týden, byla to milá příležitost hovořit se studenty z Ostravska, kteří byli z organizace Odchod.cz, což neznamená, že by si představovali, že odejít z Evropské unie je záležitost na dva dny. Oni vědí, že to je složité, ale zajímají se o budoucnost toho, čemu říkám národní komunita, protože slovo národ zní zvláštně, ne, že bych se toho bál, ale všichni máme mezi svými předky ty občany různých etnik, nejméně teda německých, polských a jiných, a židovských a tak dále, takže mluvil bych o národní komunitě a myslím si, že je potřeba se starat o to, aby národní komunita fungovala, protože bez národního státu, národního v tom smyslu jaksi občanském, není možná demokracie. Protože když nespočítáte ty lidi, kteří mají volební právo, tak se nikdy nedopočítáte toho, kdo vlastně má tu demokratickou většinu. Tak mám tady docela zajímavý dotaz, teď mám SMS-ku, protože jsem bral předtím telefon. Dobrý večer, pane doktore Davide, zaslechl jsem na TV, pravděpodobně Nova, že se chystá na našem území přes 70 vojenských cvičení spolu s NATO. Nechystá se vojenský konflikt s Ruskou federací, nebo to má souvislost s pozdivními volbami? Děkuji, AT, podepsána. No tak konflikt s NATO
samozřejmě se chystá, a sice v tom smyslu, že je potřeba mít nepřátele, i když třeba reálně ani neexistují. Zase mě bude někdo napadat a označovat mě různými slovy, ale prostě Ruská federace má dost starostí s tím, aby uhájila obrovské území, které jaksi zabírá, a jaksi nějaké výboje do zahraničí asi nejsou něco, co by zajímalo, nehledě na to, že prostě Ruská federace je relativně vojensky slabá. Jo? Ona je orientována na odstrašení, to znamená, že má strategické útočné zbraně. Jsem slyšel pana Putina vykládat, že oni si prostě koupili strategické útočné zbraně a vyvíjejí je prostě proto, že to je mnohem levnější než jaksi klasické armády s množstvím jaksi tanků a pěchoty a letectva. Že prostě ty rakety, které odvetou dosáhnou na významné strategické cíle útočníka, takže jsou daleko zajímavější. Bohužel válečný konflikt hrozí mimo jiné proto, že ta doba, kdy je možné reagovat na ohrožení, se zkracuje řádově na minuty. Takže odezva by byla. Jo? Čili to je zatím jediná věc, která jaksi odvrací válku, protože představa, že žijeme v době, kdy válka není možná a že Severoatlantický pakt je uskupením, které zajišťuje mír, tak ta představa je naivní. Jo. Tak stačí připomenout ty konflikty mezi Řeckem a Tureckem, konflikty kolem Turecka vojenské, které mohou přerůst do nadregionální nebo dokonce celosvětové úrovně. Jo. Tak samozřejmě vojáci, politici mohou mít na to jiný názor, ale já se obávám, že se ta věc může poměrně snadno vymknout z ruky, protože těch vojenských provokací, různých zasahování do oblastí, které patří do námořního vlivu jedné země, tak že tam vjedou jiné lodi nebo že vletí do vzdušného prostoru, tak těch záležitostí je celá řada. Takže vojenský konflikt bohužel je možný. Myslím si, že ani jedna ze stran jaksi nemá na to, aby ho vyhrála, proto se zdráhají ho provést. Jo. Nicméně ten vojenský konflikt samozřejmě také oslabuje tu slabší stranu zejména, jo. Čili nevylučuju, že v letošním roce zase dojde k dalším velmi nebezpečným konfliktům, včetně teda vojenských operací. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, ahoj. Slyšíme se. Dobrý večer. Já mám otázku pro pana Davida. Můžu položit? Ano, jste ve vysílání, můžete. Takže já bych se chtěl pana doktora Davida zeptat na to, co je demokracie. Demokracie je vláda za A všech, nebo za B vláda většiny. A jinak volá Štefan ze Zlína za to, že to je vláda. Tak pane Štefane, máme tady takovou dohodu, že se volá jenom jednou, protože těch lidí je hodně. Aha, tak to já jsem nevěděl. Tak jo. Tak se omlouvám. Nic. Vy jste psal stejně SMS-ku s těma stejnýma dotazama, tak abych ji býval přečet. Takže. Dobře, takže jo. A jinak bych měl k vám ještě další věci, ale to už necháme až na později. Vy se, prosím vás, vy se jmenujete jak? Já? No, jestli můžu na vás volat, já mám ještě nějaké nabídky k vám. No, já ten... Nebo ke svobodnému rádiu. Jedině, prosím vás, přes mail. Jo, dejte mi nějaký... Na našich stránkách je do studia Beta mail, tam na mě, do studia Beta, tam to pošlete. Takže studio Beta, protože já jsem ten pokoušel volat ještě na některé další vaše studia, a tam pan Bůh. Ne, to jsou telefony, ty studiové, kde jsou používány pouze jenom při vysílání. Dobře, já se s váma musím rozloučit. Mějte se hezky, nashledanou. Taky, nashle. Tak. A já jdu teda na další otázku.
tady do, jen co to, do, zdravím do studia. Pane doktore Davide, máte nějaký přehled o tom, kde jsou zavřené školy v Evropě? Prý jsme v délce uzavření škol, co se týče délky, nejhůře. Mají právo děti jít do škol bez podmínek nebo musí rodiče přistoupit na testování a roušky? Poškozují roušky organismus dítěte a testy psychické trauma? Děkuji za odpověď, píše paní posluchačka Hana z Jižních Čech. No tak samozřejmě prospěšnost všech opatření je relativní, protože to musíme, relativní znamená ve srovnání s něčím, musíme to srovnávat z následky nebo z důsledky nepoužití těch opatření. Takže já to nehodlám hodnotit z důvodu, které jsem tady už uvedl. Samozřejmě, že děti mají právo chodit do školy, ovšem na druhé straně taky musíme brát vážně to, že tady existuje infekce, která ohrožuje občany, kteří jsou jaksi znevýhodněni svým zdravotním stavem nebo kteří obdrží vysokou infekční dávku. A tak to musíme brát vážně. Je to nepříznivé, o tom není nejmenších pochyb, a že možná tady nejdéle jsou zavřené školy, je možná pravda, já to nevím, ale taky je potřeba si uvědomit, že bohužel jako ten vývoj epidemie u nás není příznivý a je potřeba se k němu nějakým způsobem postavit. No, tak otevřeme školy, bude ještě horší. Neotevřeme školy, tak budou trpět děti, jejich rodiče, vzdělání těch dětí a tak dále. Takže jako je to zase rozhodování mezi dvěma zly. Ano. Tak, jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení pánové. Jak byste viděli šance České republiky u Soudu pro lidská práva ve Štrasburku, kde jsme žalovaní Lichtensteinskem? Spatřují velké nebezpečí v této kauze, zejména v kontextu neschopnosti představitelů České republiky hájit zájmy republiky. Děkuji se srdečným pozdravem a přáním zejména zdraví, píše pan Jirka z Pardubic. No tak je potřeba porovnat mzdové ohodnocení člověka, který se podílí na obhajobě státu s korupčními možnostmi nějaké nadnárodní organizace nebo prostě státu, který je v soukromých rukách, abych tak řekl, protože v případě Lichtensteinu se nejedná, jedná se prostě o monarchii, takže oni asi mají peníze na to, aby mohli vést velmi dlouho různé spory a postupně dosáhnout nějakých výsledků, a to nekomentuji za jakých podmínek. Jo. Čili to nebezpečí tady pochopitelně je a já si myslím, že by měly být zrevidovány i, měla být zrevidována i řada případů, kdy majetek byl vydán. Prostě proto, že se říká, že soudy jsou nezávislé, ale někdy se obávám, že jsou nezávislé taky na zákonech a nezávislé na předložených důkazech, takže některé akceptují a jiné nikoli a některé ani nenechají zaznít, jo, takže nebo odmítnou svědky a podobně, takže jako nevidím. S tou nezávislostí soudu je to docela zapeklitá záležitost. Jo. Jinak tady jsem dostal dotaz SMS-ku od paní Jitky na Benešové dekrety. Paní Jitko, o Benešových dekretech pan doktor David hovořil v první části velice podrobně, přesně na to, co jste se ptala, takže ten váš dotaz číst nebudu, to by se zase opakoval. Tak vemu jiný dotaz. Dobrý den. Máte v archivu celý záznam. A celý záznam je v archivu, přesně tak. A ten, do toho archivu se to dává hned po skončení pořadu během půl hodiny. Dobrý den, prosím o informaci od pana doktora Davida, proč je výbor Evropského parlamentu pro zahraniční vztahy, v němž působí Charanzová a Dlabajová, nazýván Serešův?
a proč dostává Sereš v takový prostor v Evropské unii, když ho nikdo v Evropě nevolil a je občan USA a není ani představitel žádné politické moci v USA? Děkuji za odpověď, Karel Rozehnal. No tak všichni víme, že je představitelem ekonomické moci. Takže jako peníze mají taky svůj vliv. On Sereš nepotřebuje tankové divize, protože má peníze, s nimiž nakládá podle vlastního uvážení. Takže proto má vliv. Nevím, co bych k tomu měl dodat. Prostě ten výbor zahraniční, tak tam se uplatňují různé zájmy různým způsobem. Jako paní Charanzová je v Aspen Institutu, jak známo, jmenována mezi významnými představiteli, a když se tam podíváte na internet, tak je tam celá řada zajímavých tváří, abych tak řekl. Víme. Četl jsem je všechny tady. Jinak paní Charanzová a Dlabajová byla na seznamu europoslanců, které platí Sereš ještě navíc, které ještě připlácí Sereš. Takže se není co divujit, že dělají to, co dělají. Tak vemu teď další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ale šťastný u telefonu, já vás oba zdravím. Já bych se chtěl pana doktora jenom zeptat, jaký jeho názor, jestli může dojít při tom testu poškození té přepážky jak výtoku likvoru. Že každý říká něco jiného, že o tom mluvil pan doktor Obrtel. Já mám známou, která má jako strašlivý problémy, říkala, že jí něco, měla negativní test, říkala, že něco bílého teklo z nosu, mě fakt napadá jedině likvor. Či příšerně bolí hlava, je to nešťastná už několik dní. Jestli by mi jenom pan doktor řekl, co si myslí o tom, jestli může nebo nemůže k tomu dojít. No. Jinak vás moc zdravím, přeju vám hodně zdraví a přeju hezký večer. Děkujeme, naschle. Mějte se moc hezky, naslednou. Tak, pane doktore. Já bych řekl, že při určité úrovni nešikovnosti je možné dosáhnout jakýchkoliv škod při různých jinak nepříliš nebezpečných vyšetřovacích metodách. Takže i při odběru likvoru je možné třeba poškodit nervy a podobně. Takže jako možné to je, jako pokládám to za nepříliš pravděpodobné, ale kdyby ta pravděpodobnost byla 1 k 1 milionu, tak se to stát může. Takže doporučuji samozřejmě vyšetření, které by mělo jaksi odhalit, zda k něčemu takovému došlo nebo ne. Ale že by to byla nějaká běžná záležitost, to pokládám za zcela nepravděpodobné. Tak já mám jenom zkušenost, pane doktore, protože tam je ta fibroza nebo fibriloza, nebo jak se to tam jmenuje, tak stalo se to dvěma mým přátelům, blízkým přátelům, kteří s tím měli problémy, a jeden z nich je lékař s 45-letou praxí, a ten byl, říká, že mu nazvedli takovou to pletivo, co tam je, porušili mu slzné kanálky při tom testu, řekl bych neodborným a neurvalým, a slzelo mu delší dobu, mu slzelo oko a teklo mu z té nosní dírky zřejmě ty slzy, protože byly porušeny ty kanálky, takže pan doktor musel nastívit svého kolegu na ORL, dostal na to léky a bylo to jako příčina nevyloučení tím zásahem při testování PCR. No a pak se to stalo mému kamarádu i dalšímu. Takže ono se to opravdu stává. Já nevím přesně, o čem mluvíte, jo, že slzný kanálek jako ústí jaksi v místě, kam by ta špejle se vůbec neměla dostat. Ale dostala se tam. Já si to nepamatuju, jak se to... Já to nevylučuju, ale říkám, že při určitý úrovni jako nešikovnosti, neopatrnosti, neodbornosti je možné dosáhnout jakýchkoliv škod, jo. Ale že by to byla nějaká záležitost, která by byla jako běžná, to tedy není. Já jsem to sám absolvoval, to vyšetření. Nemůžu jako říct, že by mě to nadchlo, jo, ale vydržet se to dá, ale samozřejmě se to dá udělat i špatně, jako jakýkoliv lékařský zákrok. Tam se to udělalo špatně, já jsem tady hledal
ten latinský název a nemůžu to najít. Takže... Je to lamina cribrosa? Ano, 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 lamina cribrosa, ano, ano. No, to je taková děrovaná kůstka, ano, kterou přesně vstupují čichové nervy do nosní sliznice. Jo. A ta samozřejmě je citlivá. Je to také místo, kterým vstupují koronaviry do mozku, proto dochází k ztrátě čichu. Jo. Se to interpretuje. Takže přesně o to se jednalo. Tak další otázku vemu. Dobrý večer, chci poděkovat panu doktoru Davidovi za jeho práci a jsem ráda, že jsem ho i díky vaší propagaci na Svobodném rádiu volila. Posluchačka ze Střední Moravy. Takže to ani dotaz nebyl, ale já jenom paní posluchačce řeknu jednu věc. Já teďka poprosím pana doktora, aby neposlouchal. Já považuji pana doktora Davida za vůbec nejlepšího pro náš národ, pro náš lid, nejlepšího europoslance, kterého jsme kdy v Bruselu nebo Štrasburku od roku 2004 měli. Žádný jiný nás takto pravidelně a podrobně neinformoval o dění, a to sám jste říkal, pane doktore, že to je jenom zlomek toho, co se tam děje za svinstva. Je to zlomek zlomku, no. No, takže opravdu to je... Tak já vám ještě jeden dotaz, protože to bude poslední dotaz. Dobrý večer. Pane doktore, jestli pak se ještě nesetkáváte v Bruselu, anebo jste od té doby loňského jara byl v Bruselu někdy na zasedání na plénu přímo tam? Ptá se posluchač Jaroslav. Já jsem byl v Bruselu naposledy před rokem. Já jsem 1. října přicestoval ze Spojených států a od té doby měl jsem chřipku. Já jsem byl vyšetřován s podezřením na COVID, protože jsem byl zrovna na akci, kde se ta infekce vyskytovala, ale neměl jsem ho, nebo nebyl zjištěn. A ta chřipka byla těžká, ale od té doby jsem prostě v Bruselu nebyl. Mohl jsem tam... Byla taková období, kdy bylo možné se tam dostat. Někteří čeští europoslanci tam jsou, ti, kteří tam jako trvale bydlí, žijí a mohou třeba denně si chodit potvrzovat, že tam jsou, aby teda měli samozřejmě nárok na jaksi úhradu s tím spojenou. Že? Že jako cestovat tam lze obtížně, lze se tam dostat. Já jsem například před 2 dny tam cestovala moje asistentka, já jsem jí potvrzoval, že je naprosto nezbytné, aby tam byla, protože bez toho by jí tam nepustili. A zase bude mít problém se o tam tuž dostat. No. Je to problém s tímhletím covidem, je to tak. A přitom ten covid opravdu není žádná legrace, s osobní zkušeností mohu potvrdit. Takže, pane doktore, máme 21. hodinu. Já jsem velice rád, že jsme se domluvili na tom pěkném pořadu. Ty informace byly opravdu zajímavé a závažné. Já se zase za nějaký čas ozvu a přeju vám ve vaší práci hodně, hodně zdaru a úspěchů a informujte nás tak perfektně i nadále. A jinak hodně, hodně zdravíčka, abyste náhodou se to nechytil, protože to je opravdu svinstvo. Dobře, já vám děkuji a přeji všem posluchačům, kteří vydrželi až doteď, jaksi mnoho zdraví a příjemný zbytek večera. Takže dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem a europoslancem Ivanem Davidem. No a já se s vámi rozloučím taky, protože předávám po písničce, předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne to je vše. Přeji dobrou noc.